dalšího videa, tady Rekita.cz a teď jsme ve hře 4 story a na dobývání. Je tu se mnou kámoš, pozdrav. Čus. A jsme na serveru 5 stories, jak vidíte, se PvP server, protože jak kouknete 24 věci, všechno. Ani ne špatná magie. A teď jsme při dobývání a tohle bude natočeno se trošku neobvyklej, jako jsem natáčel No More, takže hlášky, ale je drak, takže bavte se a my jdem na to. Jo, to je naše. Cože, není? Jaký židák? Olymp. Olymp. To jsou čury pleskové. To jsou čuráci, co srají, vole, to si pozdraví život. Jim se žeru mámu zaživa, vole. No ale máme jít na malou, počkej, já se pafuju. Všichni namaloval kam, vole. To je v Gebře malá, Jo. ale mně se chce srát, takže půjdu na malou. Počkej, ne, jasně. Hele, fešáci, jopí, fešáci. A kde jsou ty debilové? Jo, na střed. Pojďte, přes střed. No, do prdele, kde je ta malá? Ale úde. No ty vole, od toho, kde jsou dva deríci, ty vole, to je taky ošustil, ty vole. Tady vidíš, že nemí za kněza. Kámo, já hraju líp za kněza než on. A ty budu kejchat. Tak nebudu. Co dobí do piči, vole? Malá vesnice, ty vole, drž se veriská, dostaneš se tam, ale. Jestli nevíš, kde Jo, to je. to řeknu, ale ne. No to tu píši jak debil. Já budu zase kejchat. Drž hubu, vole. Hej, já se nahodím zase, vole, tu hůlku a knížku. Držte se u mě. Potom hodím úda. Držte si kouličky, jedeme v To kopce. kuvej ko. Co? Kos. Hej kámo, ty nemáš buffy. A co? Já ti pak dám. Jaký skurvený lukož mě to, vole, nebavu. Jdi, vole, tak se do držky určitě. Ten dostane ťavku, vole. Tak ty jdou, vole. Hej, kámo, ta fakt, vole, u nás to. Žolduje. Kde byla? Kde jsi? No, já mu to, ty vole, on ani neví, jak tohle funguje. Když jsi původní Dero, tak budeš Dero. Kokot. Kámo, jdeme na malou. Já jdu na malou. Já mám na velkou, vole. To se mi nechce. Ty vole, to je debil. No. Teď píše OK all headset. Tak to je kokot. Kámo, Já já si si dám urvu pravý barle, vole. Ale heset, vole, to bude muset přes obleky. Že jo? Hele, No. fešáci jsou tady. Ne, tak je moc. Ty musíš zabojovat. Tak Ty, je moc. tak ticho je brutálně moc. Počkej, já Ty vole, já se bojím. už jsem heset. Já už jsem parka, jopí. A kam je mi? Pomoc se mi někdo. Ty vole, já jdu pryč. Já jdu pryč. To nemá cenu, kámo. Ano. Ty jsi heset. Já už jsem heset. A co tam dobijela? Já Mr. Hellboy je mrtvej, vole. Máme jít něco Ej, dokoukat. Já si prdel, že mě to spadlo. No, mě to spadlo. Dá to prdele, ty chtěl bych. Kamo, že to padne velkomě, vole. Kamo, ale pořád si ve hře. Jo. Jo. Do prdele, já jsem se zašprc. Ne, neutíkejte mi, hošani. Ale já určitě nejsem, tak tohle je fajn, ty vole, nadešel. To se fakt může stát jenom mě. No, nechtěl bych. Skurvený privát. O, neodpovídá. Nahazuju zase tu knížku, jak jsem na tom. Kámo, tady jsou deríci, takže já nahazuju zpátky knížku. Ty vole. Protože tady dojde k bojům. Jak jsou na tom vše ostatní. Dobrý.
No tak já chci taky body, svině! Svině, mrtvý, vole. Nenechali mi nic. Kámo, ty tady něco má být, vole, ne? No, ty už jsou to už je naše, vole. Kámo, ty Olympik to tu vyžírá jak čurák, se mi zdá. Jsou kurvy. Do pračky je hodit. Do pračky. Ano, do plynu. Do plynu taky. No, do trouby. Ne, trouba je moc rasistická. No, do mikrovlnky. Do mikrovlnky to vyšlo. Já bych je ale narval do penisu. Je, hele, fešák. Jo, je náš. Kurva, kde jsem? Vendetta. Hej, já jsem velitel. Juhu, pak ti to padlo. Tak mě potom pozvu. No, Jo. tohle je naše dobytý, vole. To je naše dobytý už. Je všechno dobytý, nebo? Počkej, nevím. Derion teď si jdeme na skurva. Chaos a to už je dobytý. To už je otevřený dobytý. Jo. Kam ale máme pár pevností. To se ještě, ty vole. Je apokalyptik. No tak fešáci, kam půjdem? No tak jo, by to fešáky zase. Počkej. Hele, máme kemp, máme. Huntercamp. Huntercamp. To má Olin. Počkej, jo, ty budeš můj. No prdele, fuck you. Ty vole, co si o tobě musím myslet, že jsi nějaký 3letý děcko. Píč. Hele, ten je bude můj. Jo, Tak byl sorry, můj, 2letý. můj, ale já jsem ve fíru. To prdele, už mě škubou. Prdele. Jo, to nejde. Okay. Kurva, další vole. Pardon. Jo, krásně všel dolů, fešák. Kámo, po mně jde stín. Kolik máš pověsti ty? Já mám 617. To je za stín na jeden den, vole. Já mám nějakých 400 pade, vole, no. Hej kámo, já tě možná vidím. Hej, já tě vidím? Hej, No počkej, padni. fešáku. Mám tu riky. Fešáky. Jo, počkej, stůj, nehejbej se. A ještě tě buffnu. Ale velko si nechávám já. Hejka, A už taky hodím Jo, krytku. hoď si. Nyní já kritiku budu mít za... Jde do mě nějaký kurvy syn. Jo, už je dole. Wandra. Ale to je nějaký stíňák. Fešnej. Wandra. Hele, Verísek asi zařval. Šáky. Jo, Verísek zařval. Má 20%. Hej, Uresu, židobraní, jupí. To je kurva. Píčo zvola. To mi nejspoň tu skurvenou bublu. Kamo, já tě nevidím vůbec. Tak si slepej, vole. Tak když už teda chceš bublu, tak aspoň les u mě, vole. A tam má fufinka, vole. Nemusíš házet už bublu, jsem za tebou, ale to je jedno. Kamo, tak vždycky řvi kdysi. A já řvi tak, abych jako... Abych tak jako... tak, aby si nestihnul chcípnout, jo. Protože ta bubla se taky chvilku načítá. Kurva, já mám debuff. To jsou kurvy čínský, vole. Do prdele, no. Do prdele. Do mě ze všech stran, vole. O, ten Unicom, ten už asi mrtvej. Cože? Jo, nemůžu ho zabít. Gaja. Tak já nahodím ještě elixíry. Ty vole, já otevírám. To je kurva. Dárky, hele. vole, 50. Hovnožrou, Ale hovnožrou, jo. Hovnožrou, ten je nejlepší. A To se mluví s Unicom. knězem, vole. Píči. Ty vole, já jsem se bugnul tady do... To psí prdele. A dobrý. Jo,
Sejmul jsem ho 2 body. Ale fešáci jsou tady, vole, u portu. Super, jdeme Takže, tam, jupi. co jsi tam hodil hezky Xylous, ploš. kde je Xylous? Tam, Tamhle. tady za tebou, Tady za tady. tebou, no, tak jako. Za tebou, tady, za tebou, tady jsem. Tady. Tady někde, Já už ho tady, vidím. tady u mě. Zabafuju. Ale hodíme tam plošičku. Schopně se ní připravena. Ano. Ale Takže by ho- bylo, kdybychom byli na TSK, to by naměřovali tady. Ale já si musím dát to, lík na manu. Dobrý. No, tak super. Ej kámo, ty on mi jde se nasadit double Dčko, tak ty debilové budou u nás myslet, že jsme... Ty kámo, mi bere po 3. To je epic. A se tady běží na nějaký kokot. Jenom ty vole, já jsem dostal jenom 2 Bčka. 2 Tak nebo ty nic. dost. Portovací svině. Počkat do Gebry. Jdu, a tady nějaký knězík. Teda, stíně. Jestli mě to kopne, tak mě mrkne. Gebra, fešáci. Jo, já mám fešácí. No, teď Jenom to jeden, bude. já co 3. Lobby S. Teda než se tam porní, ty bank. Já to spod. Hele, fešák, bude se. Do prdele, jo. Do prdele. Šmejdi. Kámo, Dark Assassins to byl. Nenaklepaný, jestli to se spadne, to Hele, Morfík. No, portu. Dark Assassins, jo, to byl můj Jo, kámo. tak jsem ho vyhrál za 1300. Kritikem. A to jsem kněz, počkej, já jsem hodin zase prut. A už jsem tady, už jsem tady. Gratulation. A hovno tu No, je, ty protože ty vole. vole všechny pak cípali, ne? A pak nějaký fešáci jsou ještě v portu. Tabu, když tak. Ty vole, co já si toho dobu dělám, Máš vole. buffy? Jo. Ale svína. Co hodím aspoň tohle. Jo, Kejtku si hodím. To je Ale Dark žídáčí, Assassin. Ne, to není ten můj kámoš, ten se jmenuje jinak. To je židoplask. A škoda. Ale a už jsou tady, už jsou tady. To se nám to tu Ty rozrostlo. kráp, to byl rozstřelek Technika se svině. nám tu rozrostla. Rychle pryč pošky! Ty vole, to kurva mě Autor toho zabili. stělesnění, nějaký Kenny, vole. Hele, Kenny od Boundary. Juhu! Kenny je hezký. Neřeš, trošku by jebla. Ty vole, Fear, ty vole, ty kokoty jebacký. Kde seš, fešaku? Jo, dobře si je zmrazil. Do prdele. Plocha. Ty vole, zase mi to vyžral, to jdi do prdela. Já jsem ve Fearu. Kryj mlať všechny, co do mě půjdou. Ty krávo, to už si děláš prdel, mě ploška bere Kámo, já pět. to honím asasína. 80 HP, to si děláš prdel, vole! Sundej tu svině, vole! Dělej! Kámo, vole! Že ho sundaj ty, Kurva! Kámo, ten je náš, vole! Ten má 80 HP, ty vole! Jestli ho nesejmem, tak já nebudu spát, vole! Jo. Do prdele, jo, je náš. Já to říkal, takže dneska budu spát. Ty krát, takovou dálku. Jsme ho dobře honili, vole. Jen kolik kreténu, Ale aspoň 18 bočíků. Kámo, kdyby si za mnou nelez, tak bych měl 32. No a co? Tě se chodili z koní, nebo co ty vole, ty nemáš buffy? Hele, fešák, do prdele, těž je tu, já beru roha, tak se tu měj. Kámo, portuj se, okamžitě se portni. Nebo je zamraž. Zamraž je. Do prdele. Tak Ty vole, svědě. místnu, to si děláš. Já, kurva, škubou mě. Mám Fear, ty kokot. Škubou, aj. Jo se portnu, Ty kurva, ty dáš. Ty vole, ty jsi taková portovací svině, víš o tom? Já kdybych byl ty vole Derikem, vole, já bych ty vole má nahlásil. Ty bys si šel, kámo. On je za to ban, jo. Ty bys umřel.
O, ty vole, heseru. Tady je řežba jak kokot. A nažer se ty svině. Těch je tu. Do prdele, tady jich je Kámo, moc. tady už nejsou ani Sakra. valíci. Do prdele, jsem Dneska mrz... si chcipnul. Jo. Já napíšu do Alu. Kam mám jít ty vole teda? Já zkusím Arderis, tam je nějaký fešák. Tady bude řežba vole, o kilo, že tady bude řežba. Tak tady je řežba. Jak nečekané. Ty vole, kam šli všichni vole? Kokoti. No vole, vojenský okresek Manganita vole, všichni. Do Ardir, že tam bude řežba. A ten knězík jde vole, ten jde vole, ten jde vole. Ty kurvo jebacký. Říkám, já už jdu zpátky. No vole, já jsem v Permastunovi kurvy. No, data se mi nahrávají. Samozřejmě. Jo, to jebu. To neba. Komu gebra. Nechci zase Kennyho. Je dobrý. Ken on Barbie. Ty vole, tady je to ještě horší. Hej, Nikuše. Juhu. Ty krávo, tady je to ještě horší. Kámo, a čum na to. Ty tam Čum letíš, na že to, jo? ty vole. No vole, já jsem tam všem fír, vole. Jstu na fír, vole, ty nevěděli, kámo. Ty vole, tady je moc, já tam nejdu. Se bojím. Nesed, vole. A ty škodí to, kurva. Ty to si děláš tady chci, kurva, ty vole. Já se portnu, já si věřím. Tak to si Já dělej ty vole, já to tu proběh celý ty vole mezi derikama, vole. Hej, tak to si děláš prdel, já jsem si sundal oba dva na jedno. Hele, Kenny, já chci Kennyho, já chci Kennyho, do prdele. No a pak, že se neportujou. Ale derici se nejvíc portujou, ty vole. No, tak skup, no a pro... Jaká kurva mě ho vyžrala? Dogi, pojď pežáku. To jděte do píče, vole, já mu tady beru, vole. Kritiku? Kámo, už se dostávají kurvy. Hele, to je nějaký dry. Dostal 7 bodíků, jo. Super. Je nějaký stíňák. Kámo, ty by něco řvi a buď blízko mě. Hej, pojď sem, heset, je to kousíček od toho, no, tak to už jsem v prdeli. Kde jsi? Jsem v prdeli. Dotoč. Já jsem se mu portu přes 480 životů. Ten ze mě musí jít na prášky. Já bych byl taky. Z tebe bych byl, vole. Nejvíc, ale. Já jsem použil v porťávu a zatím. Kámo, tak vždycky řvi, ale tak víc, já nemůžu letět po celé mapě. Hej, 900 jde na zbyt. Já nešmi. Hej kámo, pojď už zase sem, vole, už tady jsou. Tak se prosím tě Tady. drž mě, fakt, jako drž se mě, kde jsem já, tam jsou deríci, takže bodíky. Vole, mě nejde stun, děláš si prdel, ty kurvo. Ježiš, to zase nejsi ty vole. No, mě už dostal. Tady nedostal, portil jsem se zase. Kámo, ty jsi se zase portnul. Jo. Tam budu svině jako ty, vole. Vodu. Díky, že se sportnul. A to je hezky na to, na buffalo. Hej kámo, už mám 530 No vidíš, pověsti. a proč myslíš, že já mám tolik pověsti, ty vole, portuju se. Ale vole, v Keteru jsou, vole. Tak ty jdeš, vole, ty jdeš, vole, ty jdeš. I ve 7. Kámo, ty dneska budou nesnášet vendetu, ty vole. Kněze vendetu, ty vole. No tebe Aj mě, vole. ale tebe kvůli portování, mě kvůli tomu, že já je tu likviduju, vole. No tebe kvůli Ale portování, taky vole. kvůli zabíjení, protože já je tu láduju jak hovna, vole, já to jsem ještě kněz, vole. Kámo, dalších 18 bodů, ty krávo. Hele, Nutella, já Ty chci krávo, Nutella, se- já chci Nutella. 12, ty krávo. A to je to hybrid, ty vole. Kámo, teď nás zamrazili. Hej, Nutella, ty vole, to je fakt Lucker, teď si zachránil prdel.
Jo, vlastec. Ty kurvo jebacka. Už nemrtvej. Hey, help! Vidíš mě na mapce. Ten druhý. Fakt, kámo, drž se blízko mě, já nemůžu... Hej, u Počkej, porťáku, pojď. já jsem to oslepenej. Stíňák, víš. Kenny, Ty vole, kurva, já jsem... Kenny, zabij ho, kousni ho, nevím, něco prostě. Jo, kurva, Lukoš z druhé strany. Ježiš, ty vole. Kurva. Hej, kurvy syn. Pičo, tady dostávám plošku jak Ty svině. vole, čekajte tu jak nasráno. Rigita jste neústup. Já taky. Já se bojím. Já se bojím, kam. Mám nasránou Katích. Kaťa ta bro, vole. 192 plochu. Hej, kámo, ty magové, to jsou takový sráči. Ty strháš, kámo. On dělá feed, vole. Pojď se k tobě. Hele, very Tě chráním. Ale ten fenomén Izbek, ten už to asi nepřežije. Kámo, jde do mě Lukoš. Kurva. Klasný jelík. Jo. To prdele, já vlítnu mezi deríky, no to ne, to bys nechtěl. A vyžral jsem si ho. Ty vole, já si tam nenaklikám, mám Tak tři tohle, strany. Tak to bys nechtěl. Keter, port, rychle. Ty vole. To bylo ostrý. O, zase jsem vyžral, kámo, já jsem taková vyžírka škurvená. Ty pičo, tak teď mě sundali, jak stojí. Ty krávo! I kámo, nám mezi ně dal snad fír, vole. Já jdu na ní. Kdyby to šlo. Ty pičo, a všichni mají fírna. A já se bojím do prdele. Kenny, já se bojím Kenny. To je ostrej. Kenny je ostrej, z toho já mám respekt. Jo, 9 bodů všechno. Kamo, Ty pičo. pojď jakoby k polu. Já zdrhám, kámo, já zdrhám Pár k tobě. přeživších. Kámo, já zdrhám k tobě, kde jsi? Kamo, to je ostrý, ty vole. Jako kam běžíš, ale. Tady je fenomén Izber. O, vyžral jsem ho. Říkám, dostáváme hodně bodů, že jsme sami. Ne, ty vole, Deriku, ne! Ty vole, mi tam dovedl fírna. Vytáhnu. Do prdele, Derika, do prdele. Nenaklik, rychle. Wahaha, to jsi nečekal. Pičo. Dostal, už máme 4 zmrtky stání. Kamo, 2 kritiky, ty vole, ten musí být. Jo, do prdele. Ne, jo, mi ho vidět. Já se musím nahodit dalíky, ty vole. Do prdele, vole. Za tu Derika, já si nahodím knížku, vole, vypernu. Kenny, do prdele. Ne. Kenny, nechoď ke mně, prosím. Já tě nechám žít. Ty vole, ej, potřebuji pomoct. No tak jako Vidíš, tam je na Deriko, mapce, ty tak byl. tam já jako... Do Ty prdele. kámo, tady to je červený. Hele, hovno. Kamo, tam je jich moc, tam já jako nevletím. Až tak si... No... To je sebevražda. Ne, ale... Už nemám žádný zmrtky stání. Já je mám ty vole někde schovaný, vole, v archivu. A Kenny mě sere. To je čuráček. Je to guy. To je guy. To kamo, plocha mi bral zase za 90, co to ty vole, fuck. Fuck. A Nikita. Fuj, tam
No. No ty vole, ty se nemáš, vole. Tam je taková prostě taková linie, vole. Tam jsi sám, vole, my tady jsme všichni. My nejsme ve prostředí. My jsme, Ty jsi... zase tu dělí na dvě linie. Přední a zadní. A ve prostřed jsou deríci. Oni jsou ve prostřed, kámo. Jo. Ty to mají nejhorší, my to máme nejlepší. Ty prdele, ne, fešák, ne, no tak, zachraň mě kamera. Ty vole, on mi bere za dvě, tak to je hustý. Kamo, on, ty vole, on na mě dal kritiku a vzal mi za 13, hele. Kamo, kritikou za 13, jako to nepochopíš. Kamo, tak to je fakt, Píč. ty vole, to je fakt gejský, ty vole. Hele, kulda, jaký kulda. Ty vole, on mi ho vyžral. Ne, hovno, jo, hovno, to je dobrý, hovno forever. Do prdela, on mě napíroval. Hovno, Hovno tu. hele, Nikuška, hele, Ripper židuje, vole. Jo, já zabil Nikušku. Ale Ripper, kámo, ten dostal. Já mu jdu pomoct, kámo. Ripíkovi, To pičuje, vole. mému kamarádovi. Kurva. Je už, Než ale mě už moc tam dostávám. předem říkám. Jsi prud, vole. Ne, já, jako oni mě neberou díky tomu, že já mám knížku, vole. A hulku. Já jim beru, vole, a oni mě ne, to je na tom to vtipnější. Ale kdyby přišel Kenny, ty vole. Nechtěl bych. Ježiš, Kenny je tu Ten prdele. Hej, já mu vzal 11, ale nemá buffy. Když to si sundávám, ty vole. Já asi ochutil jeho plochu, protože něco mi vzalo 201. vole. Kámo, ty vole, to mě nasrá, piča, je to černá, vole. Mě ho vyžírá, já mám 600 pověstí. 3 jsou tu. Hele, Nikuška. Vyšanto. Do prdele, Ty vole, bych neměl tam posranej jaký stůl. to malý černý, vole. Ježišimarja, teď tu musí být tolik nasráno. Hele, Kenny. A on se portnul. Po hovno žroutovi. On se portnul. 1v1. No Hele. jak zdrhá ten hovno žrout. No prdele, on se portnul. Kamo, ale ty dostali. To bude dlouhý video. Ne. Je to Já ti jdu končit. hele. Tam budeš. Jo, ne, do prdele, on se portnul. Ten je jako já. Ty vole, tam budeš na to YouTube dávat půl hodiny. Kámo, To si kurz, že budeš. Nepamatuju co, ale bylo to hodně dlouho. Myslím, že přes 30 minut to mělo. To, co jsem naposledy tam dával. Ježišmarja, to mi to všichni musí. O, to jsou takový kurvy, mě ho Já si furt můžu vyžírá. říct, že nejsem na mágovi, že bych už házel fíry. Ale víš co, takhle prostě nejlepší, ty vole, znáš si knížku, máš buffy, vole. A oni tě neškubou. A má pěknou hulku. Já. Mám pěkný prut. Já mám taky pěkný klacek. A brnko. Kámo, ty máš A i klacek. Jo, kládu. U kládu. Kámo, kryj mě, jsou v parku. No to si kuř. Já mám menší klád. Kolem pasu. Ne, kurva, zase po mně, ty vole. 382, no tak to je dobrý, teda, ty vole. Já chci další ošoustě. Já chci dneska dát aspoň 1000 pověst. To je vůbec neměl. Ale já už chci, aby zprovoznil oltář slávy. Co to je vlastně, k čemu to je? No, jako... To... Kolik pověstí máš a to do pověst. To je už. Dáš Cčko, ranking. Počkej, kde? Ranky, já jsem 183, ty vole. Počkej,
Tento měsíc celkem 183. Ale co tento mě měsíc jsem 129. A tak víš co, já to hraju 2 dny, ty vole. Hele, administrátor mi poslal něco fešnýho. No, No nic vlastně. lidi, tak já se s vámi rozloučím. A já. Tak se mějte pěkně, hoďte like a můžete i odběr. A mějte se. Čau.